vítejte u tohohle videa. U tohohle videa to je jenom takový malý, no, teda nic neříkám, jelikož teď natáčím hodně takových písniček. Teď jsem zrovna dotočila Brutal, ten se chvíli vyjde, no a už jsem natáčela i víc jako, ale to nevadí, jelikož mě to strašně baví dávat tam ty písničky, vybírat je a td. No takže tohle bude fakt jakože hodně, ale budou i nějaké klipy a právě točím seriál Skip. Jo, je to po mně. Ano, je to po mně seriál teda a bude to vlastně o tom, že Skip bude chodit za Richardem. Oni to řekne v té druhé části. Já jsem to v té první ukončila vlastně, jelikož mamka měla málo baterie, takže to máme v nabíječce, no? Takže tohle bude asi pro tohle video všechno a jo, jak tomuhle pustím tak písničku, tak ahoj!